Po dvouměsíční kapelové pauze vyrazili Vohnouti na akustické turné s názvem Bez elektriky, na kterém je doprovází houslista Vojta Lavička. Koncertovat budou až do 8. dubna. Nejbližší zastávky jsou dnes v Liberci nebo zítra v Pardubicích. Turné nedávno odstartoval i Xindl X. Na něj můžete zajít dnes v Brně a v sobotu v Jindřichově Hradci. Více informací o turné, nový songy s kapelou a starý fláky s kytarou najdete na Očko TV.